A je tady další posádka Honza Bezemek, Petr Těšínský. Nicméně nikoli v nehozavý kombinéze, ale v teplákový soupravě, integrální helmě. A nikomu to nehodilo. Takhle, dílky, já. Celkově 10. příčka, to je výsledek další posádky ze Škodou 130L, tentokrát posádky Jan Bezemek a Petr Těšínský.
Pánové, děkujem. Vymějte si to sklo vepředu, jo? Nalevo. Děkujeme. Zřejmě tam opět stálo něco v cestě, ale to už...